trochu pozapomenutá Delika, aspoň náma, ve filmování a ve focení. Jinak je to velice oblíbený a prodávaný model. On se bych řekl, že už to, že jsou takovýhle různý barevné variace prodávají víc než ta klasická černá a pro tuhle tu zoom verzi to platí asi nejvíc. On je to jeden z nejdecentnějších, nejhezčích maskáčů, jaký kdy kdo na nůž dal. To skoro není poznat, že tam ten maskáč je, ale on tam je. Je takový příjemný, takový temně lesní maskáč to je. Já mám Deliku poslední době ve velký oblibě. A už asi půl roku ji tahám někde ze svého vaku, kde mám sbírku nožů, že ji začnu nosit, protože to je opravdu, co se týče váhy, skladnosti a použitelnosti, výborný nůž. I ten úchop je skvělej. Hlavně přes léto to do těch kalhot a kraťas je na tu velikost ideální hmotnost. Příjemný otvírání a univerzální použití. Vážně jsem Deliku. Deliku mám už daleko před Endurou. Jako EDCčko.